počkej, pomalu, pomalu. Tak jsme se právě vylodili, převlíkli. Teďka jako civilizovaní lidé. Japonští turisté z nás mají radost. Takhle si tu žijeme. Tady máme krásné posezení. Tady máme srub, dokonce dvoupodlažní, kde je parádní ohniště s roštem. A ještě se dá jít tady dolů, kde je další posezení s ohništěm, krbem. No a kdyby někdo potřeboval dřevo, tak tady je dřevo spousty, dokonce naštípanýho. A kadibudky jsou o kousíček dál. Tady zastaví na jednom ostrůvku, kde je tady krásná pergola s ohništěm. A co tady také je? To je úplně něco neskutečného. Tady nám to roste. Tady to asi nikdo nezbírá, protože je tady toho na kila. Tak to je pěkná, tak to je větší. Oh, hezký. Wow, to je štíka. Kaši, hezký. A konečně se nám podařilo ulovit štika tady k našemu borcovi. Už jsme si ji připravili a teď se jdeme podívat, jak to tam vypadá, jestli už náhodou není v této krásné udírně už hotová. No, už to vypadá moc pěkně. Tady je záchod a před ním úplně nádherný dva kluci. Úplně nádherný. To je paráda. To je to tady roste normálně. Nikdo to nezbírá. Tady chcete jít na záchod, tak jsou tady takovéhle krásné kadibudky. Dokonce i s papírem. Máme dneska první štičku, uvidíme, co to bude. Jaký miminko. A ne jo. Hezky. Ještě kupuje. Krásná.
sitä. Dáme se na nás, že nějaká buřina. Musíme ještě dopánovat tamhle na ostrov, zatočit za ním a myslet si, že je to ten správný ostrov. Protože těch ostrovů je tady strašně, strašně moc. Bojuje teda pěkně. Bojuje fest. Štika. Je to štíká. Oh, ta je půda pořádná už. Tak, už se snad blížíme někam k cíli, akorát, že nevíme přesně, kde to je. Tam takový zajímavý ostrůvek, je tam spousta chatiček, nikde nic. Tamhle je 15, kde se dá taky přespávat, vidím tam udírnu. A tamhle za náma, za tímhle s tím ostrůvkem, tam jsme spali my. Poslední metry, které máme před sebou z našeho 6-denního putování po finských ostrovech. To poslední štika. To poslední štika. Už jsme tady. Už jsme tady. Jsem ji podsekný. Aha. To je.